Zdravím vás, přátelé, já jsem Pepa Blášek, ale já z Mr. Invektu a tady tohle je můj přítel Dušan ze souhrybní formace MC Duro, který přišel na mou vernisáž mé výstavy a já bych se ho zeptal, jak se mu vernisáž líbila. Bylo to úžasné, tak my děkujeme za pozvání a doufáme, že se tady setkáme příští rok. Já jsem ti chtěl moc poděkovat, že jsi mě navštívil a že se ti mé grafiky líbilo, já si toho moc cením a doufám, že se spolu zase někdy něco nafotíme. To rozhodně, počítáme s tím. Lidi, mějte se a čus. Mějte se.